Hold up. Zdarec všichni, je právě 15. února a svůj svátek slaví Jiřina. Takže všem Jiřinkám všechno nejlepší, hodně štěstí a zdraví. Maminko, všechno nejlepší, hodně štěstí a zdraví. Jinak na Slovensku, kdo svůj svátek slaví, tak je pravoslav, takže i všem pravoslavům všechno nejlepší, hodně štěstí a zdraví. Jinak, kdo dnes slaví své narozeniny, tak je hokejová legenda Jaromír Jágr a nebo samozřejmě i lyžařská bývalá Kateřina Neumannová. Takže i jim přeji všechno nejlepší, hodně štěstí a zdraví. Sdílejte toto video všem Jiřinkám a pravoslavům a zítra se budu těšit u dalšího. Zdarec!